Martin mluvil vlastně jenom o těch třetích stranách, já se budu dneska bavit o, těch vaší, o té vaší straně, o tom skriptu, který běží vlastně, který máte vy pod zprávou. Já jsem Michal Matuška, jsem tady jeden ze superkodérů. Píšu hodně Javascript, píšu hodně interakční, nějaký, nějaký Javascript, nějaké animace. Hodně narážím na výkon prohlížeče, jak ze strany načítání, tak i ze strany samotného jako výkonu počítače vlastně moje cesta k celkové rychlosti jako takové byla právě přes ty animace, takže já jsem se k tomu dostal z druhé strany. A dneska no, je to jedna z věcí, která mě hodně baví a, a, kterou de facto se i částečně živím. Tady společně s Martinem děláme uh, konzultace pro naše klienty. Uh, tady ten název jsem si půjčil uh, od jednoho kolegy, který je trošku horší než já. Jmenuje se Kadlec a měl, Přednášku z 14 dní zpátky v Amsterdamu na perfnau A mně se, se ten název líbil, protože je to taková že vás Javascript někdy kouše a stojí vás hodně bajtů, takže mě, mě, to, mě se to líbilo. Mám tady takovou jednu otázku za čepici, jenom předvedu. Ta čepice vypadá takhle, je ta to čepice do zimy. Je to taková ta čepice, vypadá to jak tačka šmoula, jo? A má to takovou ještě jednu speciální funkci, kterou jsem pro vás vymyslel, protože jsou státní... Jsou, jsou svátky a slyšel jsem, že Vánoce stojí 93 miliard v Českou už. Tak myslím si, že je pravý čas vzít to do svých rukou a někde něco vzít. Prosím vás, že někam půjdete, tak tady ten nápis prosím přešpichněte, jo? Takže tuhle čepici s dvojí funkcí můžete vyhrát. Co v JavaScriptu znamená tenhle zápis? Může být. Ty <laughs> hodně punče už. Uh. já, já myslím, že v JavaScript jako takovým úplně moc toho neznamená. Jak to? V JavaScriptu. Co? Jakoby spíš jako jQuery. Kdo, souhlasí s tím, že to je jQuery? <laughs> ne. Kdo? Někdo jiný. Poté. Špatně. <laughs> Ne, no, je úplně jednoduše. Co v JavaScriptu znamená tenhle výraz? No, jak se ta funkce jmenuje? A kolik ti dávám parametrů? No, tak máš čepici. <laughs> prosím vás, jQuery není z jiného než funkce, tak už. No ani zapomeňte. <laughs> A, co si dneska odnesete? Já jsem se chtěl zaměřit na to, jako jak, co vám předat, abyste mohli udělat nějaký rychlé kroky. Takže uh, vám trošku vysvětlím, proč je JavaScript extrémně blokující. Poradím vám nebo ukážu vám, jakým způsobem JavaScript vkládáte do stránky, nebo vkládáme do stránky, uh, kdy může být výhodnější třeba jiný řešení. A hlavně na co se na tom, v tom optimalizování zaměřit nej, třeba nejdřív, protože vám to může hodně pomoct, dávám to nějaký fakta do ruky a bude se vám ta práce dělat mnohem jednodušeji tam se možná na začátek, kdo z vás píše JavaScript? Tady. Jak moc často? Je to třeba 75 vašeho dne? Ruky nahoru? Už to není tak často. Kdo optimalizuje JavaScript? Možná stejní lidi. <laughs> okay. uh, myslím si, že dneska jsme tady hlavně jako z několika důvodů. Ale vlastně se trošku změnila doba. A JavaScript je dneska výrazná, výrazná součást, už vlastně hlavní nebo převážná součást každého webu. A tohle, jsou, tohle, je jako perceltil, perceltil 90% webu, kolik je tam, kolik je tam JavaScriptu dneska. Jo. Prostě kilobajtů. Šílený. To, proč jsme tady, je taky z důvodu toho, že nás k tomu donutili různý měřící nástroje. Třeba naši klienti, jak říkal Martin, přijde k ním takový chytrý konzultant, něco jim změří, pošle to a, a, vlastně často tady tenhle nástroj může být ten strujce toho, že začnete řešit performance. A jsme tady taky z jednoho velkého důvodu a to, že žijeme pořád ještě, nebo neseme si nějakou tíhu z minulosti. A je to vlastně to, jakým způsobem jsme kdysi ty skripty psali, nebo jak jsme je vkládali do stránky. My si to pořád tady tu kouli táhneme, spoustu webů vlastně běží pořád na tom stejném paradigma jako před pár lety, bohužel. A jedno z nich je třeba, že jsme používali monolitické knihovny obří na spoustu věcí a potřebovali jsme z té knihovny dvě funkce třeba často. A na tom, ten web jsme vlastně tím zatěžovali, nikdo to moc neřešil, stačilo všechny JavaScripty spojit do jednoho a bylo zoptimalizováno. Dneska už je to trošku jinak. Jo, tady všechno do jednoho souboru a načítat JavaScript co nejdříve, aby uživatel mohl integro, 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 interagovat. Jo. Jsem. jo, to znamená, všechny ty JavaScripty byly většinou v headu, synchronně, to znamená, zablokovala tuto stránku, byla bílá chvilku ta stránka a pak se teprve dorendrovala, bylo to to nejlepší, co jste mohli pro toho uživatele udělat, že on přece nemohl kliknout na odkaz, který náhodou nevykonal JavaScript. Dneska se na to díváme už trošku jinak. Nic neplatí. Změnilo se to ten pohled na věc, říkal, řekl, bych hlavně s příchodem, s příchodem nových technologií, jako HTTP2, browsery, vůbec browsery hodně zamakali na tom, jak uživatelům ten content, ten obsah, který chtějí číst, dostat, konzumovat, tak zobrazit rychleji, Udělali fakt jako spoustu práce, jak to zoptimalizovali. Například preload scanner je jedna z přelomových věcí, která dneska v prohlížeči je. To vlastně mechanismus, který skenuje adresy ve vašem kódu a začne stahovat daleko dřív než kdysi, díky nějakým hintům, díky nějakým nápovědám. Změnil se hodně ekosystém, už nepotřebujeme velký monolitický knihovny, který dělá všechno, ale máme spoustu NPM balíčků, někdy NPM balíček, který dělá jednu věc, pak ho někdo smaže a hodí vám to celý projekty. A samozřejmě máme taky nástroje, které nás posouvají dál, které nás tlačí do toho, aby jsme ty věci dělali lépe a pomáhají. Dávají nám nějaké nápovědy, co, na, co se máme, na co se máme zaměřit. PageSpeed uh, Page Insight je jeden z nich, DevTooly můžou být druhý. Těch nástrojů je poměrně hodně. Ve page je taky jako super nástroj na testování, už je to trošku zdlouhavější často prostě vám bude stačit pro nějaký rychlý test třeba ten developer toolbar. Podle mě se změnila ještě jedna věc a to je, že se změnila konkurence. Dneska prostě těch informací je tu na tu na všichni se předhání a vlastně uh, i ten trh na to musel reagovat, i vlastně ti vývojáři uh, vyhledávacích systémů tak radikalizují ty pravidla, prostě, aby aby měli vlastně nějaký porovnávací argumenty, kdo je na tom líp a furt je poměřovat a nějak upřednostňovat konkrétní nějaký informace v tom vyhledávání. Protože té konkurence je tolik, že prostě těch parametrů na to rozhodnutí, co je pro toho uživatele zajímavější, je potřeba již mnohem víc. Takže i ta konkurence nás vlastně tady semka tlačí do toho, aby jsme řešili performance. Proč je JavaScript blokující? Uh, JavaScript vlastně na stránce způsobí to, že nějakým způsobem na chvilku zablokuje, všechno běží v prohlížeči v jednom vlákně a JavaScript je potřeba, aby se vykonala, protože on může přímo šahat na váš strom, na váš dom, vlastně, který vytváříte, který kódujete, tak on ho může přímo ovlivňovat. Proto je potřeba do té doby, než se ten JavaScript vykoná, všechno zastavit. Nemůže se dít vůbec nic. A ve chvíli, kdy máte synchronní JavaScript, tak vlastně i to stahování, třeba v lavičce synchronní železky, tak to stahování vám vlastně zablokuje ten render, protože ten prohlížeč musí počkat i na to stáhnutí a pak na to vykonání, aby mohl vůbec pokračovat dál, aby teprve mohl vypisovat nebo vykreslovat ty prvky, které jsou dál v domu. Blokující je taky extrémně, protože je, Nějaká velikost toho, že vás krytu neznamená jenom to, že přenesete tu velikost k sobě nebo k tomu klientovi na jeho počítač, ale je to nějaký, je to nějaký program, který je potřeba spustit a vykonat. A to samozřejmě taky zabírá nějaký čas. Tady máte porovnání, to je celkem známý obrázek, kolik času celkem zabere stáhnutí a zobrazení obrázku. Jo, tady vidíte, že přenesení vlastně těch dat je stejný. 34 sekundy, ale parsování JavaScriptu a jeho vykonání trvá další 3,5 vteřiny, kdežto obrázek je tady za nějakou za nějaký 100 milisekund zobrazený. Jo? Takový markantní rozdíl to je ten JavaScript prostě má v sobě algoritmy, jak je potřeba je vykonat, a ono to chvilku trvá. Samozřejmě jádra těch prohlížečů se zrychlují, takže ono to teď vám vlastně zase, vás, zase, vám pomáhají, jdou vám naproti, ale JavaScript vždycky bude částečně pomalej, protože jedna z nejpomalejších věcí, co v je, je, je DOM. Je ten Document Object Model. Co je ještě horší, tak JavaScript je přímo závislý na vašem hardwareu. To, že dneska spustíte váš super skript na Macbooku, tak pravděpodobně nenaměříte žádný zázrač, zázrační čísla, ale když byste ten stejný skript pustili na nějakým horším nebo průměrným, říká se slovo průměrným telefonu, tak se nebudete stačit divit. Proto dokonce Lighthouse vlastně měří to číslo mobilního načtení na tomhle průměrným telefonu a vlastně zobrazuje vám data z toho. Je to závislé na hardwareu. Druhá taková Nepěkná věc je, že probíhá v tom jednom vláknu, existují v tom JavaScriptu různé mechaniky, jak se s tím vypořádává. Jsou tam používají se na no, Je tam několik klíčových slov, které možná jste někdy slyšeli. Stack, task, Oni se Je to něco, jakým způsobem se formuje ta fronta těch příkazů, aby se vykonala. A může vám to celkem zamíchat s kartama, může to být ten zabiják toho výkonu. No a hlavně co, tak jak už jsem říkal, nabourávám vám to tu stránku, vám, může vám to nějakým způsobem rozbít to, co vlastně tam na pozadí ten prohlížeč staví. To znamená oldies věc, dokument write, a, když se pořád používá, sice oldies, ale používá se třeba na reklamní systémy. A, nebo takzvaný layout trashing. Kdo zná výraz layout trashing? To tady trošku rozeberu. Viděli jste někdy tohle? To je moje oblíbený video. Už mám asi ve třetí přednášce, jsem si uvědomil. Kdo to zná? Okay. Tohle je stavění stránky. Takhle to vlastně prohlížeč vypočítává, kde jaký element na stránce má být. Jo, vezme se z pravidla, naformuje to, zjistí pozice, někam to usadí. Vlastně na, ve finále se vám zobrazí ta finální stránka. kde to vlastně jako tím stromem z hora dolů. Jo, takže prvé, které je první v domu, tak se spočítá druhé a takhle se to začne pozicovat. A JavaScript může přijít a semka třeba tady na tenhle boxík přidat třídu, která to já nevím, třeba napozicuje, absolutně. A vlastně ten prolížič v tu chvilku neví, co s tím má udělat, tak on to musí znovu celý tady tohle sestavit, protože musí změnit ten tok toho dokumentu. On neví, kde je ta hranice, odkud se to změnilo a musí vlastně tady ten mechanismus, tady to počítání toho tromečku dělat znovu. A to je vlastně to, co vám reálně brzdí hrozně výkon v Javascriptu. Já vám pak ukážu, jak, kde to uvidíte. Z pohledu Javascriptu vás nejvíc zajímá metrika Time to Interactive. Time to Interactive má tak parametry parametrizovaná, aby, jí, aby se jí dalo líp porozumět. Parametrizovaná je s, uh, třema bodama, obecně, že uživatel musí mít vykreslený smysluplný obsah, na stránce. pro viditelné prvky, které jsou ve viewportu, tak už musí být navyšený události z toho JavaScriptu a stránka reaguje na uživatelů interakci do 50 milisekund. Pokud nesplňuje to jednu tady z těchto podmínek, no těch podmínek je tam trošku víc, ale to už jsou taky drobné niance, a tyhle jsou ty nejdůležitější, pokud jednu z nich nesplníte, Time to Interactive se nenaplní, tím pádem metriku vlastně odsouváte dál a dál. JavaScript vlastně tím, že je blokující, tak tu metriku vlastně může posunout do hodně daleko, na 30 sekundy, na, na minuty dokonce. Co udělat pro to, abyste zabránili tomu jednak blokujícímu JavaScriptu, tomu synchronnímu a co udělat pro to, abyste ten time to interactive neodalevali. První věc je správně vložit svůj skript do stránky. Těch způsobů je dneska hodně, Uh, dají se různě kombinovat. Dneska je hodně profanovaný skript async. Všude, prostě kam se dneska podíváte, jak hodně skriptů jsou označeny tím klíčovým slovem async. Znamená to prosím vás to, že ten skript se začne stahovat, ale neblokuje to, to vykonávání, ten render. Ten render nastane až ve chvilce, kdy prohlížeč má čas. Není tam vlastně definovaný, kdy nastane, až prohlížeč má čas. A zároveň ten skript, když byste měli pět skriptů pod sebou, které jsou async, tak je vykoná v různým pořadí. On vlastně nezáleží na pořad, mu potom na pořadí, jak je vykonává. Takže to je strašně důležitá věc, to mít na paměti. Ve chvíli, kdy budete mít všechny skripty na stránce async, tak narazíte na jeden bug chromu, který jsme objevili teďka nedávno s chozem. A to je to, že se vám spustí transition, na page load na elementech z jejich defaultních hodnot. To znamená, když uh, třeba jsou odkazy modré defaultně na stránce a máte nastavený transition nějaké na obarvení 0,3 sekundy třeba, tak ten z modré do té barvy vaší definované se to na startu té stránky jako zanimuje. Dělá to, je, to, je to bug toho chromu, uh, díky tomu, že jsou tam všechny skripty asynchronní. Řeší se to tak, že tam dá jeden, jeden synchronní skript. Zatím, bohužel. Mají, mají ten bug uh, v tracklistu. Možná je to feature. Uh, pojďme si trošku projít ty, ty varianty. Máme teda dvě varianty základní, jak rozdělit vkládání skriptu. Jedna je head, druhá je body. Uh, do headu je úplně v, dneska všichni říkají, ne, do hedu nic nevkládejte. Je úplně v pohodě, pokud do hedu budete JavaScript vkládat. Jediný co, tak nesmí být synchronní. Nesmí, se tam, nesmí vám tam zablokovat ten render a nesmí vám ta stránka zůstat bílá. To je vlastně to, to co musíte v hedu umět vyřešit. Pokud budete dávat skripty do hedu, tak doporučuji buď async nebo defer, záleží, kterou z těchto metod potřebujete. Jak jsem říkal, async nezáleží na tom pořadí vykonání. Defer dělá jenom to, že ty skripty začne stahovat a až je dokument ready, tak všechny ty skripty, které mají to klíčové slovo defer, spustí ve stejném pořadí, jak byly na té stránce zaznamenaný. Takový je základní rozdíl mezi těma dvouma klíčovýma slovama. A druhý takový rozdíl je, tady vidíte ještě priority, a je tak priority stahování a priority vykonání. To uh, se uh, mění mezi různýma browserama, Dá se říct, že tohle je, jakový, tohle je z Chromu teda, je to víceméně standard, ono by se to mělo takhle chovat všude, ale není tomu tak, třeba Firefox to tím trošku míchá těma prioritama. Ale co to znamená? Tady třeba vidíte, že tyhle skripty jsou z pohledu priorit stahování vlastně úplně na té nejnižší úrovni, to znamená, pokud bude jakýkoliv jiný request před ním, který je z high priority, tak vlastně bude mít přednost bude se mu dávat ta větší uh, pozornost. A tady i to stejné to vykonání, ten ve chvilce, kdy ten async script se dotáhne a prohlíží si najednou uvědomí, hele, mám chvilku času to zpracovat, tak on ho začne vykonávat. Tím pádem vlastně zastaví, může zastavit i renderování stránky na chvilku. Jo. Dneska už to, ty skripty se většinou nespustí během vykreslování té první, toho prvního domu, to, té stránky. Protože prohlížeč je v tu chvilku zablokovaný, prostě dělá spoustu jiných věcí a ty skripty spustí většinou až, až na dokument nebo těsně před ním spíš. Důležitá ještě kombinace, používá se tady tenhle hack, link preload a script async, dělá to třeba například Framework, Next.js tohle kombinuje. Link preload je taková nápověda, hele prohlížeči potřebuju začít stahovat nějaký zdroj dřív, než k němu dojdeš. Vy vlastně už v HEDu použijete link rel preload a dáte tam adresu na ten, na ten zdroj, ten prohlížeč hnedka v tu chvilku ten uh, skript nebo cokoliv, co tam dáte do toho link preloadu, tak začne stahovat a vy teoreticky můžete ten skript mít až někde na konci body teprve nebo tu jeho adresu, znovu je to klasický skript src a ale už ten prohlížeč ho začne stahovat dřív, než tady k tomuhle prvku dojde. Ten hack v téhle kombinaci udělá vlastně to, že umocní tu Loading Priority, to znamená uh, udělá z něho buď střední nebo vysokou, dává se mu větší pozornost, pravděpodobně se ten skript bude stavovat nebo bude se stavovat hnedka na začátku stránky. Na začátku rendrování. Možná ještě znáte skript tak na konci body, kdo to používá? Kdo dává skript, tak na body. Svoje skripty, kdo spouští na konec body. Okay. Já to používám taky. A co to má za výhody? Vy vlastně tam, kam ten skript umístíte, tak máte pod kontrolou, že v tu chvilku se vám někde vykoná. V tu chvilku víte, že se vykoná, že už máte třeba některý prvek na stránce aktivní, že na něho jste schopni v domu šáhnout a tak dále. A zároveň je to nejry, jako Dá se říct i nejrychlejší způsob, jak ten JavaScript vykonat. Dneska uh, ještě vlastně dokument ready. Vlastně máte pod kontrolou to místo, kde se vám ten JavaScript vykoná. A taky se zároveň ten uh, skript stahuje s vysokou prioritou. Nicméně, když budete mít na konci body, tak stejně, pokud budete mít jakýkoliv blokující skripty v headu nebo blokující jiný uh, prvky, jako jsou třeba styly, tak ten skript se nezačne stahovat hned na začátku stahování té stránky nebo renderování, ale začne se stát až ve chvíli, kdy k němu ten parser, ten, co staví ten, ten stromeček, tak dojde, tam, jak jsem vám ukazoval to video. Až k němu dojde, jak ho teprve začne stahovat. Proto já často používám kombinaci s tím link preloadem, že vlastně začnu ten skript stahovat dřív, už v headu, a než vlastně dojdu k tomu skriptu, tak už většinou ten zdroj je stáhlej a, ale zároveň mám pod kontrolou to místo, kde se mi ten skript spustí. Často bývají rozepře, hele, je to lepší dělat třeba skriptem defer, mít ho v lavičce. Já si to nemyslím, a z jednoho prostého důvodu. Když byste měli nějaký skripty třetí stran, tak ty skripty třetí stran většinou budou buď async nebo defer. A vy chcete z 99% případů vykonat svoje skripty dřív než oni. A tohle je vlastně jako technika, jak to zajistíte, protože vydáte to místo, kde se vaše skripty spustí. Takže do hedu nebo do body? Záleží. Do hedu dáte určitě to, co potřebujete, co nejdřív. Začít stahovat, je to důležitý, je to ten váš primární nějaký spouštěcí soubor, který potřebujete stáhnout. Do body dáte Něco, co nepotřebujete třeba hned. A nebo do body dáte to, co uh, kde chcete určit to místo, kde se vám ten skript spustí a do headu zase dáte tu pomůcku, ten link preload, abyste umocnili to stahování. Ještě bývá hodně častá otázka, jestli dát uh, skript srdce před svoje styly, anebo za, za link hrev na styly. Víte to, že se to liší. Že jsou dva vlastně způsoby. Oni totiž styly ve chvilce, kdy se začnou vykonávat, tak oni úplně stopnou uh, stopnou všechno. Vlastně oni stopnou i, i stahování. Jo. Ve chvilce, kdybyste měli link na styly a script src, tak uh, když se stáhnou ty styly, tak oni zablokují výkon vlastně, nebo zablokují i to samotné stahování toho skriptu, protože on je vlastně o úroveň níž a nemůže se. Tudíž vykonat. Když to, když to přehodíte, tak třeba často to bývá dobrý pro měřící nástroje, protože oni se to je jenom uh, davolání nějakého externího skriptu, jenom vygenerování skriptu a začnou se tahat nějaké requesty. Tyhle věci je lepší dělat předtím, než se začnou parsovat styly, protože to ve výsledku vám zrychlí uh, render stránky. Async nebo defer. Záleží, co potřebujete udělat. Async se hodí právě pro ty věci, kde nepotřebujete vůbec žádnou kontrolu. Google Tag Manager typicky, nebo tady nějaký uh, nástroje třetího, děla třetích stran. Až, prostě, až se to stane, uh, tak se vykonej. Nebo defer, když potřebujete, aby se to vykonalo až na dokument Ready. Tohle je vlastně jediný rozdíl mezi nimi. Ještě se používá pořád často document create element. Dneska už je to tenhle mechanismus úplně stejný jako klíčové slovo async. Takže vlastně není vůbec potřeba ty skripty tímhle způsobem vytvářet. Ono to vlastně udělalo to, že ve chvíci, když jste ten skript vytvořili takhle dynamicky, tak ho začalo stahovat, ale neblokovalo to render. Async dělá to stejný. On neblokuje to render a začne se to stahovat často si některé skripty třetích stran takhle přepisují do téhle formy, protože oni prostě dělají inline script, který se musí vykonat. Jo? Vytváří, tam, vytváří tam skripty, je to nějaká milisekunda, je to taková mini optimalizace, ale hlavně je to takový jako kus kódu, který je jako nechutný, takže já si ho někdy jako přepisuju do toho, že dám prostě skript src a a nějakou URL té třetí strany. A je to taková obsese moje. Preload nebo prefetch, já jsem se nezmínil ještě o prefetchi. Tak jak je link preload, tady jak jsem vám ukazoval link preload, tak se dá i napsat sem klíčový slovo prefetch. Rozdíl bude ten, že preload se začne stahovat hned a prefetch až ve chvíli, kdy prohlížeč si řekne, že má na to prostor, že má na to zdroje, že na to má čas. síť už není třeba tak vytížená, může přesměrovat pozornost i na další zdroje. To se často používá, ten prefix se používá spíš na zdroje, které teprve budou. Jo, třeba typicky můžete mít, tohle se mi hrozně líbilo na, na perf Now, na, přednášce, když víte, že má uživatel jenom jednu možnost cesty, typicky objednávka, on nemá kam jinam mít, on má čtyři kroky před sebou a, a víte, že prostě je musí projít, tak je dobrý zrovna v tu chvilku prefečovat skripty, které budou v tom následujícím, následujícím kroku. Třeba výběr dopravy, že jo, můžete tam být nějakou mapku nebo něco takového, nebo úloženka, může tam být spousta, nějaká geolokace, tady tyhle věci, nebo ně. nějaký výžděcí formuláře třeba. Je dobrý tohle stahovat vlastně díky linku, linku Prefetch. Máte zadarmo jednoduchou optimalizaci, jak urychlit vlastně ten, to spuštění té následující stránky. Preload pro zdroje, které máte aktuálně na stránce, jsou pro vás zásadně důležitý. Ale šetřete s tím. <laughs> Zase je potřeba uh, browser už sám o sobě a hlavně Chrome teda to dělá fakt jako i, teda Firefox taky, ale má tam, mají tam malinký rozdíl v těch prioritách. Uh, dělají hodně práce na to, aby, se, aby zoptimalizovali vlastně ten loading sami bez toho, že byste mu pomáhali. Uh, třeba typický link Preconnect je další jeden tady z těch linků. Původně, když jsem to objevil, tak já jsem ho dával na weby 20 link prekonek prostě na váš spojení se všema službama. ale pak jsem zjistil, že vlastně to, že navážu to spojení, tak rozptiluju pozornost té sítě a vlastně zpomaluju hrozně přenášení těch, uh, těch dát. Takže vlastně ten prohlížeč sám ví nejlíp, kdy ty věci má stahovat většinou. Uh, tyhle pomůcky vám dává, aby jsou to nějaké jako pro vás ty trumfy ve chvíli, kdy jste si jistí, co děláte, položíte trumf. No, zařvete bingo. <laughs> na co se zaměřit? Primárně, už jsem o to tom mluvil, omezit synchronní JavaScript vedu. Kdo ho dneska používáte, neříkám za stopnout ho, protože to nikdy nejde. Někdy je dobrý mít nějaký třeba inline. Pokud máte synchronní skript v JavaScriptu, tak ať je inline nejlepé, protože v tu chvíli aspoň nemusíte čekat na jeho stáhnutí, Uh, může, to, může to, fakt být, často používám nějaký malinký inline script na nějaké vychytávky, které potřebuji dodělat. Uh, třeba aspekt ratio uh, podle okna, včera jsem posílal do Facebooku. A uh, udělám si nějakou přípravu v tom HEDU, fakt drobnou, a všechny ostatní skripty se snažím mít buď asynchronní, a nebo je tam vůbec nemít a mít tam třeba jenom link preload, pokud jsou pro mě, nějak, pro mě důležitý. Nikdy, prosím vás, už nedělejte v HEDU tady tohle. Jo. Tady stavu, kromě teda GTM kone, ale tady těch posledních pět skriptů jsou synchronní. Všechny se musí stáhnout, všechny se musí vykonat, než prohlížeč pustí dál vykreslování vaší stránky. Pokud jeden z těch zdrojů bude, se někde zasekne po cestě, budete mít bílou stránku. Jo. Je potřeba na to takhle myslet. Udělali tady, tady zajímavou věc, že si to rozpadli aspoň na nějaký bloky a můžou to třeba líp kešovat ty soubory, ale dali to úplně na špatný místo. <laughs> tak druhá feature, link preload. Je to fakt magická věc. jsem to teďka tady popisoval, to tady s názorním trošku na, obr na obrázku, může vám to pomoct jedním lusknutím prstu, jedním řádkem kódu. Mám to dneska, zítra, dneska už snad ne, dneska si dejte punč. Uh, Zrychlí vaše vaše vykreslování stránky. Přidát, budete mít nějaký skript, který máte níž v té, v té prioritě toho vykreslování. Přidáte link prefetch. Někde se vám vylodí ten dom, něco se tam děje, ale ten skript už se vám stahuje, hnedka se vykoná. Jo, není to takhle dlouho zablokovaný. Je to zablokovaný mnohem kratší čas. Jednoduše link preload. Tady je ten skript. No, tohle je zóna kus kódu, který používám já na naše skripty většinou. Tak, druhá, a teďka už začít optimizovat tam, kde to má smysl. První jak, zjistit, první, jak zjistit místo, kde to má smysl, je tady ten, je tady ta, ten nástroj coverage. Je schovaný tady pod těma třeč, třema tečkama, more tools, coverage. Zobrali jste vám tady tato tabulka. A v té tabulce zjistíte, kolik stahujete, jaký stahujete zdroje, jeho název, adresu a vidíte, kolik má, jakou má velikost datovou a kolik z toho na té aktuální stránce nepotřebujete. Když se podíváte třeba na řádek 2, tak já vám to přečtu, je to CSS a pod, z nich 96%. Wow. Jo? 96% už dáváte uživateli dat, který nepotřebuje. A těch dat je tady 500 kg, jestli vidím dobře což je celkem hodně. Jo, tohle je vlastně první věc, kam jít a změřit si to. Ale i tak tohle by neměl být strašák. Může být úplně v pohodě stahovat jeden skryt, jeden, jedno CSS na stránce, ale vy byste se měli jako zaměřit na to, kam vám ti vaši uživatelé chodí. Když budete e-shop, tak typicky přijdou třeba na, nevím, výpis produktu, na detail produktu. Tak v prvé řadě jak uděláte pokrytí kódu, tak si vytáhněte i data z Google Analytics a tam začněte optimalizovat. Tam se podívejte na tu stránku, detail produktu, a když zjistíte, že tam stavujete 96% něčeho, co nepotřebujete, tak to zoptimalizujte. No, rozdělte to úplně třeba i na hulváta, prostě neřešte žádný speciální nástroj, jak to udělat. V ten den, kdy to na to narazíte, tak to nějak rozdělte, ať, ať tomu uživateli to zrychlíte. A druhá samozřejmě věc, kterou byste měli použít, je lazy loading. Může se často, často se to stává, že máte na te, že stahujete něco, co se na té stránce teprve objeví. Typicky Martin ukazoval diskas. Diskas má schovaný a asi se objevuje až po kliku, já teďka nevím, ale asi jo, po kliku na, to, na ty tři komentáře, na, to, na ten odkaz. A v tu chvilku teprve spouští ten diskus. Tohle můžete vlastně dělat i s těma vašima skriptama. Vy nepotřebujete skripty stahovat, nepotřebujete vykonávat do té doby, než je reálně potřebujete. Uh, typicky to může být třeba, uh, já nevím, co třeba, Fancybox, nebo něco tady takovéhle ty modální okna. Vlastně dokud ten uživatel na to nekliká, tak vy nepotřebujete celý ten skript. Stačí ve chvíli, když to třeba najde myší na mouse, over, tak začnete ten skript stahovat, klikne na to, zobrazíte mu nějaký váš pěkný loader, dotahne se skript, pustíte ho a dáte, předáte mu ten zdroj, který se má zobrazit. Jo, může to být takhle, nebo použijete link prefetch třeba na to, řeknete, hele, prohlížeči, až budeš mít na mě čas, stáhni mě, prosím, za tenhle skript, já vím, že ho budu potřebovat. Můžete to zase začít kombinovat, ty věci. A nebo můžete používat nějakou interakci, třeba Intersection Observer. Ve chvíli, kdy najdete najde nějaký prvek do Viewportu, typický stahování obrázku, takhle řešíme, že jo. Najdete do, najdete do Viewportu, stáhneme obrázek. Proč bychom nemohli v tu chvilku vykonat nějaký skript, který tam máme? Proč bychom nemohli vykonat uh, něco, co momentálně není vidět? Nebo nebylo vidět. Druhá věc je, třetí teda, kam se podívá, tak zanalizovat svůj balík těch Javascriptů. Bundle. Tohle je uh, Webpack analyzer. Je to jednoduchý plugin, který se přidává takhle jedním řádkem do Webpack konfigurace. Vyplivne vám tohle. Vytovře se to v browseru na, na stránce a je to vlastně analyzování toho vašeho balíčku. Ukáže vám to, jaký node moduly používáte, jak jsou velký, když na ně najede, tak ukazuje kolik, jakou mají velikost, jakou mají velikost v gzipu a tak dále. A vlastně jednoduše najdete třeba, třeba stahujete nějaký balíček a používáte z něho jednu funkci, třeba stahujete jQuery. A, a nevíte o tom. A nechcete ji stahovat už dneska. Jo? Tohle je důležitý taky nástroj na to, jak vlastně zjistit, na čem jsme JavaScript. Analýza kódu je, je o tom, že víte, co importujete. Dneska tím, že to NPM -ko je fakt jako divoký svět, těch balíčků tam vzniká hrozně moc, tak je potřeba trošku jako zase kontrolovat to, co tam vkládáte. No, nalinkovat něco je hrozně jednoduchý, ale to, co vám vlastně nalinkovat skript GTM -ku je hrozně jednoduchý, ale to, co vám ten skript způsobí, je něco šíleného. Nalinkovat skript z MPM je to stejný. Úplně vlastně hrajete si hrajete s těma stejnýma kartama pořád. Bacha na to. A, a s, samozřejmě vám to taky pomáhá si říct, hele, tenhle balíček vlastně není pro mě. Má není rychlej, Anebo si uvědomíte, je to hodně dát, musím to stahovat až ve chvilce, kdy ho fakt jako potřebuji. Stalo, stalo se mě u klienta, že uh, oni pouští zvuky na stránkách. Jo, je, to nějaký, nějaký výsledk, je to nějaká výsledková listina, a ve chvilce, kdy někdo dá gol, tak to zařve. Gol, to vaše webovka, takový ty typický zvuky, co všichni máme rádi. A stahovali kvůli tomuto knihovnu na ovládání zvuků, stahovali dřív, než nějaký zvuk se vůbec pustil. A stahovali třeba na homepage, kde jste žádný zvuk ani slyšet nemuseli. Jo, takže to, jsou, to je přesně to, co vám se snažím říct. Najděte tyhle zabijáky, které nepotřebujete, a hnedka je vypněte. A důležité je se taky dívat, jestli ty vaše balíčky dělají polyfill. Často prostě ty NPM moduly mají v sobě zapouzdřený, zapouzdřený polyfilování, to znamená, jak to říct optimalizování kódu tak, aby jel i ve starších prohlížečích. A ono ve chvíli, kdy stáhnete těch balíčků víc, tak on každý může mít ten svůj vlastní polyfill a ten stejný, nejlépe. A vy fakt polyfil jako stahuje, on se většinou ten polyfill znovu nespustí, ale vlastně pětkrát ho stahujete. Neměli byste, měli byste se podívat do těch balíčků, měli byste je trošku zkoumat. A když vám dělají pod rukama něco, co nechcete, tak byste to měli mít pod kontrolou nebo minimálně třeba na to, toho vývojáře upozornit. Ale používej radši jiný NPM modul, já ho používám taky. No, zase je to nějaké komunikaci, můžete mu napsat, můžete mu vytvořit issue. Někdy na vás, ale někdy vám odpoví. <laughs> A poslední důležitá věc je pustit ty timeline. Uh, můj oblíbený plugin, který říkám všem jQuerystům. Kdo používá Slick tady? JQuery. Je to největší zabiják výkonu na stránce. Hlavně tohle, prosím vás, je změřený právě v tom uh, uh, průměrným telefonu, co jsem říkal, kde je ten hardware trošku slabší. A jedno spuštění slideru, tady, prosím vás, tady tenhle bar, jo, trvá, myslím si, že si to vidím dobře, tak 300 milisekund, dejme to. Trvá jedno, jedno, jedno navěšení to, že můžu klikat na šipky a v tu chvilku se mě posune jako posunou obrázky nebo posunou se nějaké produkty. Každý zavolání sliku, tady jsou prosím vás dva na té stránce, tak je 300 milisekund. To, proč, se, proč, je to tolik času, tak je, je způsobený tady těma dle červenýma šipečkama. Ty červené šipečky označují to, že ten JavaScript dělá takzvaný layout tršení. To znamená, šahávám na dom a spustí tam to překreslování, to, co jsem vám ukazoval v tom videu vlastně spustí tady ten celý mechanismus znovu nebo od nějakého bodu, on nemusí být jako celá stránka, ale může to být nějaký kontext a tu chvilku vlastně ten prohlížeč čeká na to, než se to dokoná a teďka když ono to takhle uděláte v tom svém skriptu desetkrát, tak on se vám ty časy posčítají a ve výsledku to dělá těch 300 milisekund na tom na tom webu, který skryl, jsem tady tohle měřil tak tohle byla ještě ta lepší stránka pak bylo něco jako stránka Uh, detail produktů, kde byly taby a v těch tabech uh, těch tabů tam bylo asi 10 a v, každé, v každém tom tabu byl slick slider, takže uh, 10 x 300 ms bylo to 3 vteřiny. Jo? Protože byly produkty ve slick slideru a každý produkt měl svoji galerii, která byla slick slider. Taky dokonce, no. takže tohle tam těch mohlo být ještě kombinací víc. Prostě trvalo to fakt 3 vteřiny vy, vykonat jo, na, na telefonu. Jednoduchou, prostě jednoduchou fintou, jak se tohle zbavte, tak je právě Ok, asi nepře, ne, ne, nesvičnete z ničeho nic na jiný slider, máte ho třeba rádi, ale minimálně ho prostě začnete spouštět na ten lazy loading, na třeba tím intersection observerem, co jsem tady ukazoval. Doskroluju někam na stránku, kde je slider, v tu chvilku ho teprve spustím. Nastilujete si ty šipky, nebo, nebo naopak je třeba, až ten slider oživíte, tak ty šipky třeba nějakou animaci, nějakým opacity prostě najedou, tím pádem i uživatele upozorníte, hele, tady je slider, jo? tady, ovládej mě oni tam ty šipky nemusí být hnedka na začátku. A díky tomu vlastně ten skript se nevykoná, on se sice stáhne, ale nevykoná se a vy ušetříte tam tady těch 300 milisekund. A poslední můj tip je, zkuste Modern Bundle. Dneska už se dá, tady máte vysypaný list pro prohlížečů, který už dneska podporuje takzvanou syntaxi S6 nebo S2015 to jsou takové ty arrow funkce a const, a tady tohle. Už vlastně nepotřebujete dneska ten JavaScript jako překládat do, toho, do té zpětné kompatibility, do toho ukecanějšího formátu. A tím, že nemáte ten ukecanější formát, tak vlastně ten skript, ty data jsou menší, tím pádem je rychleji přenesete. A dneska ta podpora už je celkem široká. Tady potom na tomhle obrázku ve slidech, a že to máš někam vystaví, tak je odkaz na článek, který je poměrně velký, ale dá se v tom dobře vyznat. Mám to testovaný na webu nechtěně, protože jsem neměl, zaplý, neměl jsem zaplý kompilování a vystavil jsem to jednou nechtěně klientovi na produkci. A divil jsem se, jak to, že ten skript je tak malý. To bylo vlastně taky to první jako upozornění. A když jsem ho pak to spravil, protože v IE11 to samozřejmě nejede, tak na to rychle přijdete, tak ten skript byl o 20% větší, který jsem tam potom nahrál. Jo, takže takhle jednoduchou variantou dá se vlastně linkovat, dá se linkovat dva skripty, jeden pro ty legacy browsery a druhý pro pro ty moderní. A to je všechno. Děkuji.